Dobrý deň, ďalší diel 24 podcastu začína v tejto chvíli a ja pevne verím, že na jeho konci si poviete, že sme vás možno niečím obohatili, prípadne inšpirovali, možno aj naviedli na zdravšiu formu stravovania. To dnešné bude intuitívne stravovanie. Ak o tom počujete prvýkrát, tak nás počúvate správne, pretože práve dnes sa o tejto forme stravovania dozviete viac, nie vďaka mne, ale vďaka Kamile Černej, ktorá je nutričná koučka a práve poradenstvu v rámci intuitívneho stravovania sa venuje. Príjemný dobrý deň želám do ďalekej Českej republiky. Krásny deň, moc krát ďakujem za pozvání. Skvelé je, že sa môžeme takto vidieť vďaka moderným, vidieť a počuť vďaka moderným technológiám. Ja by som si rovno prešla na samotnú otázku, čo to je to intuitívne stravovanie. Keď som si o tom googlila, tak som zistila, že nie je to úplná novinka, ale z nejakého dôvodu sa dostáva do popredia práve v dnešnej dobe. Prečo je to tak? Intuitivní stravování je v podstatě ta nejpřirozenější forma stravování, která, pokud bychom se podívali do úplně raného dětství, tak v podstatě, pokud bychom si odmysleli teď stravovací vzorce z rodiny, které nás nějakým způsobem ovlivňují, tak všichni jsme naprogramováni k tomu pakli, že jsme zdraví, abychom uměli správně rozpoznávat signály svého těla a uměli jsme si tu stravu přizpůsobit na míru svým vlastním potřebám. Intuitivní stravování v základu funguje na tom principu, že si odmyslíme ty externí faktory, které na nás působí a spoléháme se čistě jenom na sebe, právě na to vlastní tělo a podle toho jsme schopné si tu výživu přizpůsobit. Proč se o tom v poslední době tolik mluví, je zejména proto, že řekla bych, že 90. léta a začátek toho roku 2000 a možná i těch pár let později jsme zažívali v podstatě dietovou revoluci, by se to tak dalo říct. Čím dál více diet bylo populárních a i velmi často se v praxi setkávám s tím, že jsme se tak nějak odklonili od toho právě, co nám naše tělo říká. Začali jsme se spoléhat na ty externí faktory, na čísla, ztratili jsme s tím tělem kontakt. Je to i kvůli tomu, jak je ta doba rychlá, jak používáme moderní technologie a stále se něco a někdo tváří, že tomu našemu tělu rozumí více než my. A v dnešní době už čím dál více lidí zjišťuje, že tenhle ten jako řízený způsob stravování zvenku a ty diety jednoduše nejsou funkční a že nám v tom není dobře, že to není udržitelné a tím pádem se zase navracíme v podstatě k tomu nejpřirozenějšímu konceptu, což to intuitivní stravování je. Pri tom počúvaní svojho tela by si ale niektorí mohli povedať, teda napríklad aj ja, že keď mám chuť na čokoládu, mám si dať čokoládu a keď mám chuť na čipsy, mám si dať čipsy a keď mám chuť na fast food, mám si dať fast food. Je to tak? V podstatě to tak úplně není, ale setkávám se s touhle otázkou velmi často. Ono k tomu intuitivnímu stravování musíme přiklonit se i k tomu, že by tam součástí měla být, dejme tomu, můžeme to nazvat nějakou výživovou gramotností a informovaností o tom, jak by zhruba ta naše výživa měla vypadat. A další věc je, že abychom my byli schopni ty signály těla správně rozeznávat, potřebujeme se primárně stravovat přirozeně. To znamená, potřebujeme svůj jídelníček zakládat na těch opravdových potravinách, což je víceméně to jídlo, které není nijak v zásadě vysoce průmyslově zpracované. A tím pádem potom to naše tělo může fungovat správně, může fungovat zdravě a tím pádem potom můžou zdravě fungovat i ty signály. Na druhou stranu to neznamená, že bychom si v rámci intuitivního stravování nikdy nemohli dát kousek dortu v kavárně. Na druhou stranu pořád ten náš základ jídelníčku musí tvořit právě ty základní potraviny, které jsou, když to tak řeknu, to úplně nejjednodušší, nejzákladnější, co nepotřebuje žádnou svoji nálepku, ani název fitness, ani nic speciálního. A ty by měly tvořit takový náš základ pro to, aby právě mohly fungovat i další předpoklady k tomu, že reálně nám to tělo opravdu bude vysílat ty signály správně. A my v podstatě, když budeme se z těchto potravin stravovat, budeme na nich zakládat svůj jídelníček, tak ani na tyto potraviny, jako jste zmínila, bychom v zásadě neměli mít nějakou primární chuť nebo nemělo by to být něco, co přirozeně vyhledáváme ve zvýšené míře. Čiže vás, když někdo požádá o to, abyste ho naučila intuitívne sa stravovať, tak prvé, čo ho začnete učiť, je, ktoré potraviny sú teda pre telo prospešné a ktoré by mal začať vyhľadávať. To je ten základ, čo sa musí človek naučiť, ak sa chce intuitívne stravovať?
Může to být součástí, určitě to tou součástí je právě ta informovanost, ta výživová gramotnost, vůbec to naučit se, jak naše tělo funguje. Zdálo by se to samozřejmé, bohužel to v dnešní době vůbec samozřejmé není, že bychom to měli všichni přirozeně vědět, ale někdy se k tomu musíme právě určitou cestou vracet zase zpátky. A co je potom další předpoklad, je, že abychom se mohli stravovat intuitivně a všechno fungovalo tak, jak má, tak potřebujeme být zdraví, což už jsem tam trošku nastínila. A to zdraví dneska neznamená jenom to, že máme v pořádku výsledky krevních testů a že nás nic nebolí, ale patří k tomu i zdravý vztah k jídlu, to znamená to mentální zdraví, patří k tomu metabolické zdraví, hormonální zdraví a k tomu si někdy musíme tu cestu nejprve propracovat, abychom následně mohli to intuitivní stravování opravdu naplnit v těch svých pilířích tak, jak má fungovat. Z toho mi vyplýva, že cesta za intuitívnym stravovaním asi nie o niekoľkých dňoch, ale skôr možno o niekoľkých týždňoch, mesiacoch. Někdo to může mít přirozeně od základu a pokud byste se s ním o tom bavila, tak v podstatě ani žádnou jinou formu stravování nezná, svoje stravování nějak nenálepkuje, nějak ho nepojmenovává, bere to jako úplně automatickou přirozenou součást života. S takovými lidmi se taky setkáte, to většinou nejsou ti, kteří by primárně, neříkám, že to tak nemůže být, ale ne vždycky vyhledávají služby výživového poradce, protože většinou už právě mají vyřešeno a třeba celý život to pro ně vůbec není téma. A potom je tady ta druhá skupina lidí, kteří potřebují si k tomu nejprve trošku prošlapat tu cestu, což která bývá různě dlouhá. Nelze to úplně takhle říct na začátku, je to velmi individuální, záleží na kontextu a příběhu toho daného člověka, toho, co má za sebou, jakou má historii, v jakém kontextu se nachází a podle toho potom se odvíjí délka té cesty, aby se k intuitivnímu stravování dostal. Čiže vašou cestou je asi v prvom rade naučit toho klienta, aby teda mal rád jedlo, aby se ho nebál. Asi aby to s ním nepreháňal, typujem, a aby vedel rozpoznávať teda to zdravé jedlo a v podstate o tom sú tie vaše konzultácie, aby ste mu vysvetlili možno aj ako často jesť, alebo aj toto je na báze intuície, že teraz neviem, ako to naozaj je s intuitívnym stravovaním, môže to byť aj tak, že niekomu vyhovuje jesť dvakrát denne a je to v poriadku, niekomu päťkrát denne je to v poriadku, alebo ani takto to úplne nie je. A funguje to tou cestou, jak jsem zmínila, že někdy potřebujeme si tu cestu trochu vydláždit, což znamená, že nejdřív tomu člověku potřebuju ukázat, jak by to v zásadě mohlo vypadat, jaké potraviny by mohl zařazovat do jídelníčku, jak by mohl kombinovat jednotlivá jídla, kolik zhruba počet porcí by mu za den vyhovovalo. A tak nějak si spolu projdeme tou cestou a hledáme takové to jeho nastavení. Ono je potřeba říct, že ani tady nefunguje to jedno ultimátní nastavení pro daného člověka, které bude fungovat ode dneška až po zbytek života, protože stejně tak, jako my se měníme, tak by se nám mělo přizpůsobovat i to stravování. Takže pokud nám vyhovovaly 4 porce v určitou fázi života za rok, za 2, za 3, nám to zdaleka nemusí vyhovovat. Ale pracujeme s tím, aby ten klient uměl rozpoznat právě to, že už mu to například nevyhovuje a že už si to dneska potřebuje právě nastavit jinak. A tím pádem bude schopen sám sobě naslouchat, bude schopen přizpůsobit si počet porcí, výši příjmu, nastavení, možná i prioritizaci určitých potravin právě podle toho, co v tom životě aktuálně zažívá. A potom v podstatě, jakmile už ho vypustím do toho světa, aby s tím jídelníčkem sám pracoval, tak by měl v ideálním scénáři právě vědět, jak si v těchto situacích poradit a jak si ten jídelníček těm specifickým situacím přizpůsobit. Skúsme si dať taký, že konkrétny príklad, špecifické situácie. Ja zase iba tak, že dedukujem, ak mám výpetejšie obdobie, musím vynakladať možno viacej energie, prirodzene si dať možno o porciu jedla navyše, alebo možno energickejšieho jedla, alebo možno, ja neviem, sacharidovejšieho jedla. V podstatě všechny ty scénáře, co jste zmínila, můžou být správně v tom daném kontextu. A určitě, a pokud máme vypjatější situaci, může to být delší období, ale může to být i kratší období, může to být konkrétní jeden den, může to být měsíc, může to být i fáze cyklu, například u žen, kdy se ty naše potřeby právě flexibilně můžou měnit. A to intuitivní stravování v podstatě dává tu důvěru do rukou vám a tomu, že vy v tu danou situaci nejlépe víte, co potřebujete, jako kdyby
byste odhodila ty soudy toho, tohle už by mi mělo stačit, takováhle porce by měla být v pořádku a dneska už jsem toho měla moc, ale přesto to tělo mi říká, že by potřebovalo něco dalšího, tak v tom intuitivním stravování, jakmile něco cítíme, jakmile opravdu důvěřujeme svému tělu a dáváme mu ten zdravý základ, tak se nebojíme naplnit ty potřeby toho, že dneska potřebuju možná tu větší přílohu, dneska bych zvládla ještě tu jednu svačinu navíc a jsem s tím v pohodě, protože vím, že tomu svému tělu můžu důvěřovat a že to, co mi říká z nějakého důvodu a já v podstatě bez strachu a bez soudu s respektováním toho, že vím, jak to mám a vím, co potřebuju, jsem schopná ty potřeby naplnit. Dá se to zvládnout bez počítání kalorií? Alebo možno odporúčate na začiatku ich rátať a potom postupne prestať? Já klientům nikdy nedoporučuji, aby si sami počítali kalorie. Proto pokud někdo cítí, že ještě není na té cestě tam, kde by chtěl být, vždycky si myslím, že je lepší cesta vyhledat právě odborníka, vyhledat výživáře, který ho tou cestou provede a ten příjem, rozložení živin, počet porcí s ním právě bude konzultovat a udělá tu hlavní práci za ní. Tak aby ten daný člověk, klient, za tím jídlem v ideálním scénáři neviděl ta čísla, neviděl ty kalorie, neviděl ty živiny, ale aby za nimi pořád viděl to jídlo, aby právě tu hlavní roli v tom stravování nepřebrala ta čísla, která někdy tak nějak na sebe strhnou pozornost a v praxi vnímám, že potom spoustu klientů přestane právě vnímat to, co cítí, to, co potřebují a řeší jenom to, co se jim vejde do těch maker a přestanou jako počítat s tím, že to tělo ví nejlépe a spoléhají se až příliš na ta čísla. My u klientů, já u klientů vždycky, pokud je to potřeba, tak samozřejmě počítám s nějakým příjmem, počítám s rozložením živin, počítám s tím, že řeším s klientem, co mu vyhovuje, ale jsem ráda, když ta hlavní práce je na mě, proto má to člověk toho výživáře, aby sám právě se víc soustředil na to, co potřebuje a na to, co cítí, aby za tím jídlem právě ta čísla neviděl. Já úplně nedoporučuji dlouhodobě počítat si kalorie, může to být fajn na nějakou krátkou dobu, kdy reálně potřebujeme zjistit reálně, kolik jíme, na jakém zhruba můžeme být příjmu, taková krátká sonda, udělat si vlastního detektiva svého stravování, zkusit si to třeba zapsat 1, 2, 3 dny pro informaci, ale dlouhodobě si nemyslím, že to je přirozený a funkční systém, protože neumím si představit, že je to aplikovatelný v nějakým normálním životě, normálním scénáři s prací, s rodinou, v běžným fungování, ani bych nechtěla, aby to byl takový ten primární cíl si do konce života ty kalorie počítat. A v podstatě to jde proti principu intuitivního stravování. Čo asi by malo odznieť je to, že či v podstate môžem schudnúť z intuitívneho stravovania. Je to spôsob chudnutia? Je to forma diety? Alebo je to niečo, čím si udržiavam hmotnosť? V zásadě to není forma diety, není to primárně cílem intuitivního stravování, by nemělo být redukovat hmotnost. Na druhou stranu se to ani nevylučuje. Může se to stát, že člověk právě pakliže se uzdraví metabolicky, hormonálně, fyzicky, psychicky, emocionálně po všech těch stránkách, začne tomu tělu důvěřovat, tak ono velmi dobře ví, kde je mu dobře. Ví, kde je ta jeho ideální hranice a nemá zásadní důvod nás držet v nějakých nepřirozených stavech, pakliže právě zmiňuji, je všechno takhle v pořádku. Takže stane se, že pokud si někdo tou cestou projde, tak ano, může se dostat na svoji zdravou váhu a ideálně by si ji měl na tom intuitivním stravování udržovat, ale primárním cílem intuitivního stravování určitě není redukce a nemělo by to být o tom, že je to nějaká dieta, která má přesně daná pravidla omezení. Intuitivní stravování má svoje funkční pilíře, to je zase potřeba říct, na nějakých základech a principech to fungovat musí. Na druhou stranu není to žádný nový dietní směr, ale mělo by to být právě o té přirozenosti. Tu už ste mi v podstate odpovedali, že tým pádom asi intuitívne stravovanie nie je úplne pre každého, pretože ak niekto bude mať vysokú nadváhu, asi mu nebude stačiť len sa intuitívne stravovať, asi tam už musí pristúpiť aj k nejakej redukčnej diete a možno potom pristúpiť k intuitívnemu stravovaniu? Je to, nejčastěji se to zmiňuje s nadváhou, s obezitou, ale velmi často to bývá i u podváhy, kde je naopak ten druhý scénář, kdy tam je právě, má člověk za sebou historii diet a není na úplně zdravém místě, co se týká vztahu k jídlu. A oba tyhle scénáře jsou přesně o tom, že, jak jste zmínila, musíme se nejprve uzdravit, musíme nejprve dát to tělo i tu mysl do pořádku, aby potom to mohlo všechno správně fungovat.
To znamená, že odpovím na tu otázku. Zároveň intuitivní stravování, věřím tomu, že je pro každého, ale za určitých předpokladů. Čiže keď sa uzdravím aj fyzicky, aj psychicky a už chcem mať naozaj dobré nastavenie v rámci môjho stravovania, aké sú potom tie hlavné zásady, ktorými sa človek, ktorý dodržiava intuitívne stravovanie, riadi? Primárne, čoho by sa měl řídit, je práve odhlédnout od tých externích faktorů a spoléhat sa na to, co mu to tělo říká, na to, co potřebuje v danou chvíli a umět to taky adekvátně naplnit. Ono potom máme ty hlavní pilíře intuitivního stravování, konkrétně si můžeme zmínit pár z nich, například právě to odmítnout dietní mentalitu, odmítnout škatulkování jídla na povolené a zakázané, a používat cvičení například jako nezdravou formu jako nějakého dalšího faktoru, který v tom zdravém životním stylu můžeme mít. Potom to může být i to, že se zbavíme té své vnitřní stravovací policie, takového toho policajta, který nám neustále hodnotí a říká, co bychom měli, co bychom neměli, ale opravdu staneme se svobodnou bytostí, která bude se rozhodovat na základě těch svých pocitů a nebude tam mít takovéto vnitřní přikázání, restrikce, omezování, zakazování určitých potravin, ale bude tam ta volnost, bude tam ta přirozenost a bude tam to, že jsme právě schopni flexibilně s tím jídelníčkem pracovat, že to nebude mít zase jednu konkrétní podobu, dejme tomu 4 porce denně a přesto nejede vlak, ale přiznat si, že v pondělí možná budu potřebovat 4 porce, ale za měsíc už budu potřebovat něco dalšího a možná se mi v životě něco změní, mám dneska víc stresu nebo měla jsem tento týden víc pohybu a budu schopna se tomuto potom přizpůsobit a s tím jídelníčkem právě takhle flexibilně pracovat a nespoléhat se jenom na to jedno konkrétní nastavení. Další tam potom může být, že budeme schopni ctít svůj hlad nebo například respektovat svoji plnost, že naopak nebudeme se přejídat, nebudeme jíst za nějakou hranici, kdy už bychom se potom cítili nepříjemně, ale budeme schopni právě se najíst i do takového toho příjemného levelu sytosti, skončit to jídlo s tím, že je nám dobře a budeme moci takhle vyhodnocovat i tu svoji sytost v průběhu jídla, před jídlem, po jídle. Z toho mi vyplývá, že je to také, že naučit se žít bez výčitiek a s takým tým, že ak si niečo doprajem, tak naozaj nebudem si za to nadávať. Aké sú podľa vás také, že najväčšie výhody toho intuitívneho stravovania? Že je aplikovatelné úplně všude, že vás v ničem neomezuje, že plně respektuje vás a vaši individualitu, že není potřeba se řídit nějakými konkrétními pravidly, že není potřeba ten svůj stravovací režim nějak nazývat, ale že se vždycky to jídlo přizpůsobí nám a jsme schopni si my to jídlo právě přizpůsobit v návaznosti na to, co žijeme a co zrovna potřebujeme. A je v tom taková ta lehkost, ta přirozenost a právě odhodíme ty výčitky, odhodíme ten strach z jídla a takovou největší přidanou hodnotu vnímám právě v té svobodě, že nás to neomezuje při cestování, neomezuje nás to při pracovních cestách, neomezuje nás to, když máme náročnější režim nebo naopak, když máme volnější režim a právě to často v praxi vnímám, že pakliže máme hodně těch pravidel a restrikcí, tak to v životě člověka omezuje a opravdu to stravování diktuje jeho život, diktuje jeho náladu, jeho denní program, ale jakmile jsme schopni stravovat se intuitivně, tak tohle všechno víceméně by mělo jít stranou a ta výživa by měla podporovat náš potenciál, náš život a to, abychom právě díky výživě zkvétali a ne abychom řešili jídlo jenom proto, že řešíme jídlo a na nic ostatního už pak v podstatě nemáme kapacitu a nemáme energii a jenom přemýšlíme o tom od rána do večera, co budeme jíst a jestli jsme toho nesnědli moc nebo málo a bere nám to zbytečně nějakou myšlenkovou kapacitu, kterou můžeme investovat někam úplně jinam. Čiže opäť v praxi si to mám predstaviť tak, že ak je niekto zvyknutý krabičkovať si jedlo, ranejky 10. obed napríklad do práce a jednoducho večer na to nemal kapacitu, energiu, aby nemal výčitky, že sa tak neudialo, jednoducho v kľude sa najedol napríklad v bufete, s tým ale, že si vie správne vybrať možno tie zdravšie potraviny, aj vďaka intuitívnemu stravovaniu sa vlastne naučí, čo je pre ňo prospešné, čo mu dodá tú energiu a nemusí to mať úplne presne navážené a nakrabičkované.
Krásně jste to popsala. Zároveň a nechci, aby to vyznělo, že bychom si na intuitivním stravování nemohli chystat jídlo dopředu. To by asi zase nešlo úplně dohromady s praktičností. Ono se vůbec nemusí vylučovat s tím, že si jídlo připravíme dopředu, že ho budeme mít i v krabičkách do práce. Většina z nás asi to tak i potřebuje, protože nemůžeme každé jídlo si chystat z časových důvodů zvlášť. Na druhou stranu jste krásně popsala, že pokud nemáme to jídlo připravené, nebo dokonce je to naše preference jít do restaurace nebo zrovna právě cestujeme, nebo jsme odkázani na to, že si potřebujeme něco koupit v obchodě, tak vždycky zvládneme skloubit dohromady ty dvě věci. Jednak tu informovanost o výživě, druhá tu vlastní intuici a udělat takovou volbu, se kterou budeme v pohodě. Vychází to hodně z toho vědomého přístupu, že budeme schopné se sami sebe vždycky zeptat, v jaké jsme situaci, co v danou chvíli potřebujeme i co od toho jídla očekáváme, protože někdy od něj očekáváme to, že potřebujeme se zasytit, potřebujeme dalších pár hodin pracovat a potřebujeme, abychom se potom jídle cítili dobře, aby nám dodalo všechny živiny. A někdy je naopak naší preferencí to, že si ho jdeme jenom čistě užít, jdeme na večeři s přáteli nebo přesně jdeme k babičce, která upekla odpoledne štrůdl a my si ho můžeme úplně v pohodě bez výčitek dát a jsme schopné právě tam pracovat s tou svojí vědomou volbou a říct si, že dneska možná je ta moje volba štrůdla, jsem s tím úplně v pohodě a druhý den to bude nějaký vyvážený komplexní oběd, který mám třeba připravený v krabičce. Vy ste ešte v úvode spomínala, že sme už od prírody naprogramovaní na intuitívne stravovanie. Kedy sa to potom pokazí, že prestaneme sa intuitívne stravovať? Je to ešte v tom detskom veku alebo už až v tínedžerskom, keď sa blížime k dospelosti? A prečo sa to vlastne stane? Ono tohle je velmi individuální. Je potřeba si přiznat, že nás ovlivňuje celá řada faktorů už v podstatě od doby, než vůbec na ten svět přijdeme. Máme nějakou genetickou výbavu, říká se taková hezká věta, kterou si pamatuju vždycky, takhle zmíním, že geny nabíjí zbraň a prostředí stiskne spoušť. To znamená, že my jdeme do toho světa s určitou genetickou výbavou a potom nás v průběhu toho celého života ovlivňuje faktor více faktorů, jako je výchova, jako jsou stravovací vzorce z rodiny, jako je ta dietní kultura, koho sledujeme na sociálních sítích. A i tady je to velmi individuální. Někdo, kdo například měl dobrý základ z rodiny, tak později se může setkat s tím, že začne mít nezdravý vztah k jídlu, například v dospívání, může se začít porovnávat, může začít sledovat sociální sítě, anebo někdo naopak nemá úplně ty ideální vzorce z rodiny a tam už od dětství se ten vztah k jídlu nebuduje úplně správně, nebuduje bohužel úplně tak, jak by měl. Takže je to celá řada souhrnných faktorů a nejde říct, že je tam jeden konkrétní viník, ale každého z nás ovlivňuje mnoho zkušeností a mnoho zážitků a mnoho věcí, které na nás každý den působí, zejména i v dnešní době, kdy už to není jenom ten osobní kontakt, ale kdy už jsou to média a sociální sítě a influenceři a podobně. Nie som si istá, či to úplne jednoznačne odznelo, ale sú nejaké jedlá, ktoré sú zakázané, alebo naozaj v rámci intuitívneho stravovania je povolené absolútne všetko? Mělo by být povolené absolutně všechno s tím, že právě ono, vím, že to takhle zní a občas to od klientů slyším, že budeme jíst teda každý den celý den pizzu a nebo ty brambůrky. Toto je ale presne ono, to, čo mě napadlo, alebo si dám presne ty čipsy na desiatu a na oběd, já nevím, nějaký fast food? Ono na rovinu, člověk si to tak říká, ale pakliže chce být zdravý a má právě ty informace a umí je propojit s tou intuicí, tak tohle opravdu nebude vaše každodenní volba. Ono, jakmile opravdu tam bude zdravý vztah k jídlu, bude tam ta informovanost, tak praxi to opravdu nefunguje tak, že by člověk šel a vyhovovalo by mu jíst neustále vysoce průmyslově zpracované potraviny a fast food a podobně, protože se potom jednoduše nebude cítit dobře, nebude mít energii, nebude mít výsledky, nebude psychicky zdravý, nebude fyzicky zdravý a to je něco, v čem člověk dlouhodobě nechce a nebude fungovat. Takže na jednu stranu ano, neznamená to, že bychom si tohle jídlo nikdy nemohli dát, ale nechceme ho mít jako primární náplň toho svého jídelníčku už jenom z toho důvodu, že nebudeme se cítit dobře, nebude nám dobře fungovat trávení, neprospěje to našemu střevnímu mikrobiomu a vůbec to neprospěje našemu zdraví. Takže představa, že by to takhle vypadalo celý den, každý den, nemyslím si, že v reálu by to tak fungovalo, že by to opravdu někdo preferoval. Pokud to tak je, tak ale už přichází za mnou s tím, že mu není dobře a chce s tím něco udělat.
Myslím si, že práve v Amerike bol urobený taký pokus na jedno fitness trénerovi, ktorý celý mesiac jedol len McDonald's a som povedal, že teda nielen, že jeho fyzická stránka sa zhoršila, ale po psychickej stránke išiel výrazne, výrazne dolu, takže niečo na tom rozhodne bude. Ako sa ale máme naučiť v dnešnej dobe naučiť rešpektovať svoje telo? Pretože to ste hovorili, že jedným zo základov naučiť sa rešpektovať sa a zároveň rozpoznať tie signály, ktoré mi telo dáva. Nie som si úplne istá, že či to dokážem. Napríklad aj ja sama, keď mám chuť na sladké, neviem, či ma to úplne navádza, dať si hrozno, mám chuť na sladké, dal by som si čokoládu. A podľa mňa je to hlavne o tom umieť sa zastaviť, umieť začít žiť víc vedomne a umieť si položiť tú otázku, jak chci, aby reálne ten môj život vypadal. Ono opravdu takhle to zní až jako filozoficky, ale reálne to tak je, protože ta doba je veľmi rychlá a je hodne pracovních povinností a hodne stresu, takže kdybych měla vyzdvihnout jednu věc, bylo by to právě ta pracovat s tím stresem a umieť se vrátit zase trochu víc k sobě, mít vůbec čas za ten den a zeptat sama sebe, jak se cítím, co možná potřebuju. Je to, že se potřebuju napít, nebo mám hlad, nebo je mi smutno, nebo co vlastně teďka cítím, ať už na té fyzické, nebo na té psychické úrovni. A vrátit se právě zase zpátky k tomu, co mi to tělo říká. A vím, že je to mnohdy složitější, než to takhle zní a že si k tomu právě taky někdy musíme najít cestu. A přesně to je něco, co klienty učím, aby tohle byli schopni dělat na té každodenní, každotýdenní bázi, aby uměli se sami sebe reálně zeptat a rozpoznali, co aktuálně potřebují, protože někdy i to jídlo používáme v situacích, kdy nám to jídlo ani pomoc nemůže. Ku příkladu, pokud máme emoční problémy, pokud je nám smutno, zajídáme to často. Takže pracovat i s tím, umět rozpoznat příčinu těch pocitů, proč je vůbec mám, proč vůbec přišli a jak na ně můžu adekvátně odpovědět, protože mnohdy si tím jídlem vůbec nepomůžu a naopak se potom dostanu do začarovaného kruhu. A potřebuju pracovat s tím reálně, že to tělo na mě mluví a vysílá mi nějaké signály a já první, co můžu udělat, je, že si je začnu uvědomovat a že je přestanu přecházet, protože zase často vnímám, že lidé většinou ví, co potřebují, jenom se to buď bojí naplnit, nebo to neumí naplnit, nemají na to čas, radši to přebijou nějakým rychlejším řešením. Typický příklad, jsem unavená, bolí mě hlava, dám si další kávu, místo toho, abych se pořádně vyspala, abych si vzala volno a potom se to na sebe nabaluje, cyklí se to a potom je z toho takový začarovaný kruh, kdy většinou už to tělo si řekne o pozornost nějakým výraznějším způsobem a nějak nás zastaví třeba nemocí, nebo může to být v pracovní rovině syndrom vyhoření a podobně, že už potom je to takový výraznější faktor, který nepřehlédneme. Proto doporučuji naslouchat a následovat i na takových těch menších signálech, které nám to tělo vysílá. Když se ho naučíme poslouchat, tak ono reálně nám něco říká. Z toho mi vyplývá, že to intuitívne stravovanie zjavne nie je len o stravovaní, ale je to naozaj celom životnom štýle. A v podstate, ako chceme asi správne dodržiavať, musíme si nájsť na seba čas, ale z toho jednoznačne vyplýva, že musíme spomaliť a nájsť si ten čas na seba. Vy ste na svojom Instagramovom profile rozoberali aj to, aký je rozdiel medzi hladom, chuťou a sýtosťou. Asi každý by prirodzene vedel odpovedať na to, aký je medzi tým rozdiel, ale vy ste to tak veľmi pekne opísali, prečo je dôležité to naozaj, že rozoznávať. Hlad, možná i takhle zmíním, často je tam i otázka emoční a fyzický hlad, tak abych vysvětlila, co to je ten fyzický hlad, tak je to přirozená potřeba organismu nebo přirozený signál organismu, který nám dává najevo, že nám hladina glukózy klesla pod určitou úroveň a že je potřeba opět doplnit energii. A ten fyziologický fyzický hlad si můžeme představit tak, že nastupuje postupně a většinou si všimneme toho, že se nějakým způsobem stupňuje, že to není taková ta rychlá, náhlá, urgentní potřeba, ale že začínám cítit, něco bych si dala a postupně se ten pocit zintenzivňuje. A když si představím nějaké zdravější jídlo nebo jídlo, dejme tomu nějakou rybu s bramborem, tak je to něco, co bych si v danou chvíli dala. Na rozdíl od toho chuť většinou je na konkrétní potraviny, přichází v nějaké určité situaci, nebo naopak i ten emoční hlad právě bývá velmi náhlý, bývá takový hodně urgentní, vyvolaný konkrétní
konkrétní emocí a je to většinou po konkrétním jídle. Málo kdy je emoční hlad nebo emoční jedení spojeno s tím, že bychom si dali tresku s bramborem, ale spíš to bude právě po těch potravinách, které obsahují hodně cukru, hodně soli nebo dokonce i jejich kombinace. Takže tady je fajn naučit se právě rozeznávat, co nám to tělo říká. A existuje i škála hladu a sytosti, kterou si případně, pokud by to posluchače zaujalo, mohou najít, mohou si ji vyhledat, kde je fajn taky za mě naučit se s tím pracovat a vůbec si začít uvědomovat před jídlem, v průběhu jídla a po jídle, jak se právě cítím, s čím k tomu jídlu jdu, jestli je to právě ta moje vědomá volba si to jídlo teď dát, jestli náhodou už třeba nejsem plná, nebo jestli naopak už nemám nějaký extrémní hlad. A vyhodnocovat i v průběhu toho jídla. Jestli už mám dost, jak se cítím, pokud už se cítím plná, je úplně v pořádku, případně to jídlo nedojíst, nepřejídat se nějak do zase nepříjemných pocitů a na konci si taky zhodnotit, jak se cítím po tom jídle, jestli je mi dobře, jestli to splnilo všechna moje očekávání. A tohle všechno, jak se tam krásně popsala předtím, se pojí s vědomým přístupem. Pokud já budu jíst nevědomě, vůbec si neuvědomím, co jím, jak se cítím, nebudu mít čas to jídlo sníst, nebudu mít čas zamyslet se nad tím, jak se po něm cítím, budu ho jíst někde v autě, po cestě do práce, jenom to do sebe naházím, tak možná budu mít opět problém s tím rozeznat, jestli jsem sytá, jestli mám hlad, jestli jím teď jenom ze zvyku, to je další věc, že spousta lidí už jenom čistě ze zvyku a takovou odpovědí na to právě je ten vědomý přístup, který už jsme tam trošku načali a souvisí to i s životní filozofií, není to právě jenom o tom jídle, ale na tom jídle si to můžeme krásně natrénovat, že jakmile se naučíme s tímhle pracovat a ptát se sama sebe, jak se cítím a co potřebuju na tom jídle, tak jsem to potom schopná hezky aplikovat i do vztahů, do práce a do dalších oblastí v životě a obráceně to platí úplně stejně. Čo z toho mi opět vyplývá, že mám viac poučovat hlad jako chuť? Asi? Já myslím, že se to nemusí vylučovat, že my můžeme zároveň spojit to, že můžeme mít chuť na konkrétní jídlo, že se ráno sama sebe zeptám, jestli mám chuť na sladkou snídani nebo na slanou snídani a potom podle toho si to jídlo přizpůsobím. Jo? Že zase spoustu lidí má pocit, že i sladká chuť je něco negativního, zakázaného, což je právě o tom, že jakmile si takhle něco začnu zakazovat a začnu si říkat, že mít na něco chuť je špatně nebo že sladká chuť je špatně, tak už tam zase nevzniká úplně dobrý základ pro to, abych uměla si to svoje jídlo dobře vybrat, ale tím pádem se můžu, pokud jsem v restauraci a kouknu se na meníčko, tak vždycky částečně vybírám i podle toho, na co mám chuť, co bych si dala, nemusí to být nutně špatně, ale zároveň u toho můžu respektovat i ten svůj hlad a sytost, takže za mě to může jít ruku v ruce. Na druhou stranu jíst potom už jenom ze zvyku, aniž bych jíst úplně nepotřebovala, jenom protože bych právě pořád něco ujídala, dejme tomu, tady jdu kolem a něco si zobnu. Z mojí praxe je to z toho důvodu, nebo vídám to často v situacích, kdy tam není ten dostatečný příjem z toho základního kvalitního jídla a potom člověk celý den jako chodí, necítí se úplně dojedeně, pořád by si sem tam něco zobal, nikdy se nenají tak, že se cítí uspokojeně, ale zároveň pořád vlastně ho to podněcuje k tomu si někde něco uzobávat a takže to je tam taková ta odpověď. Soustředit se hlavně na to, abych jedla dostatečně a abych měla ten kvalitní základ z těch opravdových potravin a to zároveň se nemusí vylučovat s tím, že si dám jídlo, na který mám chuť. Je možné, že můj taky, že každodenný návyk, který jsem doteraz mala, porazí tu intuiciu? A ak ano, tak ako tomu predchádzať? Může to tak být, že často si tak jako zvykneme na jedno určité nastavení, třeba můžeme to vztáhnout na ten konkrétní počet porcí a vnímám to tak, že často u klientů vidím, že už jim to nevyhovuje a že mají tendence hledat nějakou jinou cestu a třeba si to ani nechtějí přiznat, že tohle nastavení už není něco, co jim dále vyhovuje. A tady je to zase, to souvisí s tím vědomým přístupem. Nebát se přehodnocovat neustále, jak to mám v životě nastavení, jak to mám ohledně jídelníčku nastavený, zeptat se sama sebe, jestli mi to aktuálně vyhovuje a tím, že opravdu budu jíst intuitivně, tak nemám potřebu lpět na jednom konkrétním nastavení, ale jsem schopná flexibilně si to změnit podle toho, co potřebuju, takže i u mě v praxi to vypadá, takže můj jídelníček může každý den vypadat jinak, co se týká počtu porcí, co se týká hodin, ve kterým, co se týká složení jídelníčku, konkrétních potravin, ale pořád to stojí na nějakých pevných základech, pevných principech, jenom ta konkrétní úprava se tam potom může lišit podle toho, co člověk potřebuje.
Toto odporúčate dodržiavať aj v prípade detí? Niektorí ľudia sú naozaj naučení, že dieťa, ja neviem, musí jesť o 9, potom o 12, neviem, povedzme, že o 3 a o 6. Čiže možno dodržiavate u dieťaťa, že tak keď nie je hladné o 9, dá možno o 9:30 ranejky, ak nemá chuť na obed o 12, tak neskôr, alebo naopak, ak si pýta skôr, tak mu dám skôr v tomto duchu? Já si myslím, že nám obecně jako lidem, ať dospělým, tak dětem, zároveň nějaká forma režimu vyhovuje, že zase bychom se necítili úplně dobře v chaosu, když to tak řeknu. Ono, to, že to intuitivní stravování má právě nějaké své základy a funkční pilíře, se nemusí vylučovat s tím, že právě budu mít nějakou svoji strukturu, která mi vyhovuje. A tady jsem zejména u těch dětí, u nastavení určitých hranic. Zase, aby to mělo, aby ten den měl nějakou svoji strukturu, aby měl jako určité zákonitosti, to si myslím, že je fajn. Takže nabízet určitě i těm dětem, i sobě, mít tam vlastně tak nějak v tom dni takové jako stabilní pilíře, třeba co se týká toho oběda, svačiny, večeře, to si myslím, že všichni potřebujeme, všem nám to dělá dobře, je to nějaký pocit jistoty a bezpečí, takže úplně bych se od tohohle neodklánila a nějakou stabilitu a strukturu bych do toho dne dala, což zase vím, že to teď může znít, že si to odporuje, ale nemusí si to vůbec odporovat. Určitě se to dá přizpůsobit tomu, že pokud ještě ten hlad není, můžeme se najíst až za půl hodiny, na druhou stranu, aby tam byla nějaká struktura toho, že mám tam snídani, oběd, večeři, dvě svačiny, možná některý den potřebuji jednu svačinu, některý den tři svačiny, ale pořád, aby tam ta výživa byla, aby tam bylo. I já sama se snažím už teď u syna budovat nějakou pravidelnost, protože si myslím, že nám dělá dobře a že zase naopak dát tam úplný chaos nemusí vždycky fungovat. Častokrát si myslíme, že ak je člověk chudý, je aj zdravý, pomaly, ale isto mám pocit, že si viacerí už uvedomujeme, že môže to byť mýtus, ale stretávate sa s tým? Setkávám určitě, že je tam tenhle ten stereotyp a já možná tím, jak působím hodně v oblasti, kdy se věnuju zdravému vztahu k jídlu, tak tam hodně se ženami pracuju i aby se naučili, že to zdraví je velmi komplexní, že to není jenom o té vizuální stránce, ale že to zahrnuje mnoho dalších faktorů a složek. Už jenom definice WHO je, že zdraví je stav úplné fyzické, duševní, a teď doufám, že to řeknu správně, emocionálního zdraví, že to není jenom o té absence nemoci, ale že to zahrnuje právě i ty složky nejenom fyzické úrovně, ale i té psychické, emocionální a i té sociální. To je tam velmi důležité říct, že to není jenom o tom, kolik vážím, ale i jestli jsem schopná fungovat ve společnosti, jestli jsem schopná právě flexibilně pracovat, jestli náhodou můj jídelníček neznamená, že abych si udržela tuhle hmotnost, tak musím vynechávat sociální příležitosti, nejdu nikam s přáteli do restaurace, protože nevím, jak si tam mám vybrat, nebo možná na oko mám krásný jídelníček, udržuju se štíhla, ale znamená to, že k tomu jídlu nemám dobrý vztah, že si ho neustále vyčítám, že o něm celý den přemýšlím, takže je potřeba vnímat to tam komplexně, neznamená to automaticky, že čím budu hubenější, tím budu šťastnější, spokojenější, úspěšnější. Mnohdy to jde z mojí praxe, nechci říct, že by to šlo proti, určitě udržovat si zdravou hmotnost má nějaký svůj smysl. Na druhou stranu, není to takhle jednoduchý a není to takhle škatulkovatelný, že ten, kdo je hubenější, ten je zdravější. S týmto ide ruka v ruke aj 100% sebaláska alebo 100% body pozitivita. Veľa sa teraz o tom hovorí. Otázka znie, či sa to dá dosiahnuť? 100% sa naozaj že mať rád? Ak áno, tak ako na to? Dá se to podle mě dosáhnout a vidíme v praxi, že se to dá. Takovým prvním krokem k tomu je, vím, že to bude znít teď možná zvláštně, ale přestat se nenávidět, že vidím, že spoustu žen, ale nechci to zase škatulkovat jenom na ženy, nemají pozitivní vztah k sobě a nemají pozitivní vztah ke svému tělu, mnohdy si nadávají a nemluví k sobě hezky. Já vždycky doporučuji svým klientům, aby
to, co někdy říkají sobě, tak aby se zamysleli nad tím, jestli by tohle řekli svojí kamarádce, nějaké své milované osobě, tak jak často třeba mluví o svém tělu nebo sami o sobě, jak jsme k sobě mnohdy sebekritičtí a říkáme si věty, které bychom možná nikdy neřekli ani svému největšímu nepříteli, tak položit si otázku, jestli bych tohle, co teď říkám, řekla někomu, na komu mi opravdu záleží, a pokud ne, tak proč tohle říkám sama sobě. A vím, že je těžký se jako mít ráda a přijímat se taková, jaká jsem, kor v té dnešní době. Na druhou stranu můžu se vždycky respektovat. To znamená, že já vím, že ještě jsem na nějaké cestě, ještě mám před sebou cestu, kam se chci dostat. Může to souviset i s tím, že můžu chtít to svoje tělo změnit i po vizuální stránce, což ale se nevylučuje s tím, že už dneska, teď a tady ho můžu respektovat, můžu ho přijímat, můžu mu být vděčná za to, jak funguje, co pro mě dělá, a můžu minimálně k němu mít neutrální vztah. Nemusím ho nutně hned milovat, na druhou stranu nemusím k němu mít ani negativní vztah. Takže já bych začala u té neutrality, u takového toho respektu, a později potom můžu začít s tím, že se naučím sama sebe ocenit, že se naučím sama sebe pochválit, a postupně se budu k tomu zdravému vztahu propracovávat. A na druhou stranu ale chci říct, že taková ta instagramová sebeláska se vším všudy, já si nemyslím, že je úplně reálná v té praxi, že by to jako znamenalo, že budu úplně nutně milovat každou část svého já, že budu mít každý den se obdivovat a říkat si, jak jsem nádherná a dokonalá. To pokud si tohle pod tím někdo představí, tak si říct, že je podle mě normální mít občas den, kdy si řeknu, tohle bych ještě na sobě třeba mohla změnit, nebo tady si chci ještě posunout, ale nevylučuje se to s tím, že se respektuju, že se mám ráda jako v tom celku. Jo, že zase spousta žen se upíná k té představě, že musí to být všechno dokonalé, precizní, perfektní, že se musím milovat každou minutu svého dne a každou část svého já. Podle mě to o tom úplně není. Já si myslím, že ta sebeláska je o tom přijímat se taková, jaká jsem, a respektovat se a mít k sobě ten kladný pozitivní vztah, když to vezmu jako celek, jestli to takhle dává smysl. Doufám, že se mi to podařilo popsat. Minimálně mě ano, uvidíme, jako zareagují naši diváci a posluchači. Na Marko toho mi napadlo, že čo se týká té sebalásky, tak může trošku pokulhávat v období, keď máme menštruáciu například. Predsa len počas toho cyklu jsme my ženy někdy rozpačité, o to viac sa můžeme neznášať právě v tomto období, citlivejšie jsme a tak ďalej. Veľakrát sa práve obdobie menštruácie vníma negatívne. A vy ste to takisto rozoberali na svojom profile. A že toto je jedna obrovská chyba, ktorú by sme sa mali nielenže akože my ženy, ale ako spoločnosť naučiť zmeniť. Já si myslím, že je potřeba přiznat si u žen, že jsou cyklické, že zase se vrátím k tomu, že ta doba je tak zrychlená a dynamická, že se ženy právě od sebe odpojily, odpojily se od té své přirozenosti, a ta naše přirozenost je, že jsme cyklické, že máme, že se nám mění hladiny hormonů v průběhu měsíce, a to sebou nese právě to, že se nám mění i naše potřeby, mění se nám i potřeby ohledně jídelníčku, ohledně tréninku, odpočinku, a ženy to často vnímají negativně a mají pocit, že bychom měli každý den fungovat úplně stejně a že nemůžeme právě být flexibilní. A vyčítají si to, že například před menstruací, v průběhu menstruace mají zvýšenou potřebu odpočinku, možná nemají takové výkony ve fitku, možná nemají náladu zazářit na poradě, ale spíš se chtějí uzavřít do sebe a odpočívat. A vnímám to tak, že si to vyčítají a že to berou jako něco nenormálního, že je s nimi něco špatně. Ono je to právě naopak. Tohle je přirozená součást, a stejně tak, jako se nám mění ty hladiny hormonů v tom, že někdy jsme víc otevřenější, jsme dynamické, máme víc síly, máme víc energie, jsme tak jako produktivnější možná, tak stejně tak máme fáze cyklu nebo životní období. Ono to není jenom o fázi cyklu, ale je to i o životním období, kdy potřebujeme víc odpočinku, kdy potřebujeme se víc zavřít do sebe. A je to takový trend, já doufám, že se k tomu zase začínáme vracet, a zase to souvisí s tou vědomostí, že si tohle musíme jako přiznat, musíme se naučit sami sebe poslouchat, přestat si to vyčítat a spíš se naučit jít s takovou tou přirozenou flow, netlačit tolik na tu produktivitu, netlačit tolik na ten výkon, a naučit se i v tom pracovním životě fungovat za mě jinak, protože my ženy jsme jednoduše naprogramovaný jinak než muži, a pokud se s tím naučíme pracovat, tak se to stane naší
naší výhodou, nikoliv nevýhodou a nikoliv nějakou překážkou, protože mnoho žen i bere menstruace, období menstruace před menstruací jako něco velmi negativního a nemluví o tom období úplně pozitivně. Na druhou stranu, pokud mám zdravý vztah se sebou, pokud mám zdravý vztah vůbec s jídlem a mám hezky nastavený ty věci a priority v životě, tak jednak můžu ten cyklus prožívat přirozeně, bez nějakých velmi nepříjemných symptomů, protože pojďme si říct, že cyklus by neměl nějak jako nám způsobovat zásadní komplikace, že bychom neměli být schopné v životě normálně fungovat. Tam už je to potřeba potom nějak řešit, pokud to tak je. A když se to naučíme právě brát jako tu výhodu a jako takovou svoji ženskou přednost, že máme v sobě víc těch stránek a že každá z nás má v sobě možná víc rolí a víc životních poloh a že z každé z nich můžeme těžit a každou z nich můžeme nějakým způsobem využít v tom svém životě, tak se nám za mě strašně uleví a pochopíme, že tohle jsme my, že to je ta přirozenost a že nemusíme proti tomu bojovat, ale naopak můžeme se tomu přizpůsobit a můžeme být tím pádem v životě spokojenější. Já bych se ještě vrátila vyslovene k tomu intuitivnému stravovaniu. Keď už sa ho vaši klienti snažia dodržiavať, za akými, nazvime to, zlyhaniami sa pri nich najčastejšie stretávate? Nejčastěji mě asi první mě napadá to, že si zvyknou na jedno konkrétní nastavení, že třeba těch 5 porcí za den je ta jedna správná varianta a potom probíráme, že možná dneska už to není funkční, možná dneska už to potřebuju jinak a s takovým tím jako dovolit si to cítit jinak, jo? Že to není špatně a že to, že mi to jednou vyhovovalo, neznamená, že mi to bude vyhovovat po zbytek života, že už se to nikdy nezmění, ale právě přijmout to, že se to mění a že se měníme my, tak to je asi taková věc, co mě napadá nejvíc. Připustit si to, že to má proměnlivou podobu a že to nemá jedno konkrétní řešení, jedno konkrétní nastavení, ale že se to mění podle našich potřeb a podle toho, jak se měníme my jako člověk a jak se mění naše okolnosti, naše práce, naše rodina, naše energie a tak dále. Toto může být ale něco, co si člověk pově, že ho bavit nebude. A to je z jednoduchého důvodu. Myslím, že my ľudia máme rádi jednoduché riešenia. Preto milujeme diety, protože nám sľubujú, že za 10 dní schudneme, ja neviem, 3-5 kg a to nám príde ako jednoduché a keď budeme iba, ja neviem, piť grepovú šťavu, tak to je to jednoduché a toto naozaj je dlhodobý proces, kedy musím pracovať sám so sebou, rešpektovať seba, s tým máme mnohé problémy. Veľmi zaujímavé, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. A zaujímavé aj to napríklad, že ako je to s vážením a intuitívnym stravovaním. Vážiť sa, nevážiť sa, už vieme, že čo sa týka počítania kalórií, to nie. A čo sa týka váženia, merania sa? Nemyslím si, že to k životu potrebujeme. Upřímně. Nemyslím si, že bychom se nikdy zvážit nemohli, pokud to bereme jako neutrální informaci, se kterou, která v nás nevyvolává negativní emoce, tak v zásadě proti tomu jednou za čas asi nic nemám. Na druhou stranu si myslím, že si vystačíme bez toho a že se vážit a měřit nepotřebujeme, protože pakliže budeme to intuitivní stravování aplikovat tak, jak bychom měli v těch hlavních principech a opravdu budeme zdraví a budeme respektovat všechny ty věci, tak jak jsme si o nich dneska povídali, tak bychom neměli mít nějaké zásadní výkyvy v hmotnosti. Nějaký výkyv je tam normální, to chci říct, že samozřejmě i v průběhu měsíce, tak jak my ženy jsme cyklické, tak různě zadržujeme vodu, mění se nám právě hladiny hormonů, máme různě vlastně naplněná střeva, už jenom třeba vlákninou, závisí to na pitném režimu, fyzické aktivitě, to znamená, že ta hmotnost nám přirozeně nějakým způsobem fluktuje, není to jedno konkrétní číslo, které zase by se nikdy nezměnilo, pokud děláme všechno správně, ale je tam jako nějaká drobná odchylka v rámci pár kilogramů normální. Na druhou stranu extrémní výkyvy už by nám měly říct, že asi něco tady není v pořádku a je potřeba to řešit, ale k tomu si myslím, že nepotřebujeme se vážit nebo měřit, to jednoduše vidíme a cítíme, že možná to nefunguje úplně tak, jak bychom chtěli. Takže abych odpověděla na tu otázku, myslím si, že to nepotřebujeme se vážit.
Ak je žena napríklad po pôrode, vy sama ste matkou, venujete sa aj poradenstvu pre matky a práve matky sa na vás obracajú najčastejšie. Spomínala som, že ak je žena po pôrode, častokrát práve rieši tie nadbytočné kilá. Sú tie kilá navyše, ktoré získa vďaka tehotenstvu, jeden z dôvodov, prečo sa na vás obracajú? Je toto naozaj to, čo ich takže najviac trápi? Určitě taky, je to součást té cesty a já mám radost, že mě mnohdy kontaktují ženy i preventivně, někdy i z těchto důvodů, že si přejí redukci, někdy i z toho důvodu, že si přejí navýšit energii, že jednoduše chtějí tomu tělu dopřávat to, co potřebuje a chtějí se o ní hezky starat, takže bych řekla, že je to takový mix všech možných důvodů, proč mě klientky kontaktují, ale často pracuji i se ženami po porodu a ono se to nevylučuje. Někdy se chtějí jednoduše cítit lépe a chtějí možná tu redukci, ale zároveň chtějí to dělat zdravě, chtějí to dělat správně a chtějí si tím vydláždit tu zdravou cestu pro to, aby si v rámci toho nastavili tu udržitelnou cestu a potom už si pokračovali dál a cítili se dobře a uměli si ten jídelníček přizpůsobit. Tak my už vieme, že tou udržateľnou cestou je jesť plnohodnotné jedlo, ale v podstate sme nepovedali, čo by malo obsahovať naše plnohodnotné jedlo, čo všetko by sme na tom tanieri mali mať. Měli bychom tam v zásadě mít, když se podíváme na ty tři hlavní makroživiny, tak měli bychom tam mít bílkoviny, měli bychom tam mít sacharidy a měli bychom mít v jídelníčku tuky. Za mě každá z těch živin má svůj smysl v jídelníčku a žádnou z nich bychom neměli nějak razantně omezovat, pakliže k tomu není vyloženě nějaký konkrétní důvod, tak jíst pestře a jíst od každé této živiny a zastoupení, když si představíme, abych to uvedla na konkrétním scénáři, konkrétním případě, tak náš oběd by mohl obsahovat komplexní sacharidy ve formě například brambor, batát, rýže, bulguru, kuskusu, těstovin. A potom bychom tam mohli mít zeleninu zase pro dodání vitamínů, minerálních látek a abychom podpořili sytost, abychom tam měli i vlákninu, která je důležitá pro zdraví našich střev. Potom bychom tam měli mít zdroj bílkovin, která nás zesytí a je stavební hmotou pro naše tělo. Může to být kousek masa, ryba, sýr, může to být i nějaký rostlinný zdroj, například tofu nebo tempeh nebo mořské plody a mléčný výrobek a podobně. A dále bychom tam měli mít tuky nejlépe v kombinaci zastoupení živočišného tuku, takže zase může tam být kousek sýra nebo nějaká kvalitní smetana nebo i ten zdroj rostlinný, to znamená oříšky, semínka, avokádo, kokos a tak dále a tak dále. Takže ideálně, aby ten talíř byl pestrý, abychom tam měli zastoupení každé té živiny. Na druhou stranu, pokud se někdy stane, že budeme potřebovat improvizovat a jednou tam nebudeme mít všechno přesně úplně v tom vyváženém poměru, tak zase z toho nepanikařit. Jde nám o tu dlouhodobost, jde nám o ten další časový charakter a o to, abychom ta jídla jako taková měli komplexní, měli plnohodnotná, cítili jsme se po nich dobře a byli právě primárně z těch přirozených zdrojů. Na druhou stranu můžeme tam mít určitě i nějakou formu zpracovaných potravin, protože i takové ovesné vločky nebo jogurt už je potravina, která prošla nějakým procesem zpracování, takže to neznamená, že bychom měli jíst jenom to, co nám vyrostlo na zahradě, ale normálně nakupovat, když to řeknu, pro běžnou rodinu v supermarketu a prioritizovat takové ty potraviny, které prošly nějakým základním zpracováním a už třeba ne ty doslazované, ne ty dochucované a takové ty už nadmíru zpracované, které nám do toho jídelníčku přináší látky, které za mě jako tam nepotřebujeme a nepřináší nám úplně tolik pozitiv, proč bychom je měli vyhledávat. Čiže už vieme, čo si máme dať na ten tanier a vy máte aj takých pekných 5 typov, ktoré ste uverejnili na svojej sociálnej sieti. 5 typov, ako začať ráno alebo ako začať deň, to by sme si mohli povedať. Mm-hmm. Tak ráno já vždycky začínám tím, že větrám. To je taková věc, která úplně možná nesouvisí s jídelníčkem, ale souvisí to vůbec s tím životním stylem, že se nadechneme, že pustíme čerstvý vzduch do místnosti. Další může být to, že doplníme tekutiny, může to být sklenice vody ráno, potom si uděláme nějaký čas pro sebe, hygienu a tak dále a dáme si komplexní snídaní právě tak, jak jsem zmínila, aby obsahovala komplex těch živin, aby nám dodala dostatek energie.
energie a může tam být i ranní suplementace, kterou doplníme právě živiny, které jsou z toho jídelníčku v dnešní době hůře získatelné, nebo potřebujeme tomu tělu i trošku pomoc s touhletou formou, takže může to být tenhle ten komplex věcí, ale zase to konkrétní ráno, konkrétní nastavení už bude každému vyhovovat jinak a je to takový můj tip, co mě vyhovuje, co mě sedí a s čím já mám dobrou zkušenost a vždycky říkám, že může se mi dít cokoliv v průběhu dne, ale ráno, ranní a večerní rutina mi dělá dobře a musí být zachovaná. Veľa sa toho povedalo o pečive, kedy si to bol obrovský strašiak, potom sa tak trochu povoloval, potom len celozrné, potom sa hovorilo zase, že kváskové. Čo vy odporúčate klientom v rámci pečiva? Já osobně i u svých klientů, já mám pečivo ráda, mám ho v jídelníčku zastoupené poměrně často, nemyslím si, že bychom ho měli vyřazovat a pokud chceme nakupovat kvalitní pečivo, tak za mě nejlepší varianta je kváskový chléb, žitný, nejlépe z nějaké pekárny, kterou máme za domem, ale klidně i seženeme už dneska toho kvalitního pečiva, dostatek i v běžných supermarketech nebo pokud objednáváte z online řetězců, seženete už dneska různé druhy a můžete si krásně na tom pečivu pochutnat a i střídat jeho zdroje. Jednou to může být nějaký celozrnný knekebrot, jednou třeba kváskový chléb, nebo si můžeme upéct doma pečivo a rozhodně není potřeba se ho v jídelníčku vzdávat, protože není k tomu žádný zásadní důvod. V rámci intuitívneho stravovania som pochopila, že jednoducho, ak mám náročnejší deň a mám chuť na o čosi väčšiu porciu, tak si ju môžem dopriať. Stretávate sa s tým, že ľudia sa porovnávajú s inými? Že napríklad, neviem, moja kolegyňa zje menej, alebo dokonca, že napríklad môj manžel, môj priateľ zje menej a je mi to nepríjemné? Velmi často se porovnáváme nejenom s ostatními, ale i sami se sebou. To znamená, že i to, co vám stačilo před měsícem, tak dneska už vám stačit nemusí a často z toho mají lidé výčitky, že tohle je přece jejich standard, tak proč už dneska to potřebují jinak, anebo že kolegyně v práci vydrží celý den nejíst, tak proč oni potřebují si dávat tu svačinu, a nebo přesně manželovi stačila takováhle porce a já možná potřebuju jinou. A tady je to zase o tom vrátit se zpátky k sobě a přestat řešit to, co dělají ostatní, vnímat ty svoje pocity, protože to, že budu kopírovat a budu se dívat, jak to dělá někdo jiný, mi nikdy to štěstí nepřinese, nikdy mi to nepřinese tu spokojenost ani zdraví. Já potřebuju vnímat sebe, potřebuju v tomhle pochopit to, že já nejsem Anička, ani můj manžel, ani někdo další, ale jsem já a já mám svoje individuální potřeby a jedině tak, když je budu respektovat a budu je naplňovat, tak se budu cítit spokojená. A vím, že to někdy na začátku může být trošku výstup z komfortní zóny, že jsem třeba jediná, kdo si ten oběd dá, že ostatní kolegyně v práci si ten oběd nedávají. Ale zase potom já vždycky radím svým klientům, aby si uvědomili to, že oni potom jsou ti, kdo budou mít ty výsledky. Oni jsou ti, kdo se bude cítit dobře a většinou je to taková ta hláška, se kterou jste se možná setkali, že nejdřív se vás budou ptát, proč to děláte a potom se vás budou ptát, jak to děláte. A vytrvat si u toho svého, získat tu sebedůvěru a nebát se být jediný, třeba kdo to dělá, tak jak to dělá, je to úplně v pořádku a stejně tak, jako někdy někdo bude jíst a vy jíst nebudete potřebovat, stejně tak můžete jíst situaci, kdy nikdo další nejí, je to jenom vaše nastavení a je to zase jenom o tom si to v uvozovkách dovolit a neřešit to, co dělá někdo další, ale soustředit se na sebe. Myslím si, že ste to veľmi pekne zhrnula a ja teda pevne verím, že snáď naši diváci a poslucháči z toho aspoň čo to pochytia, možno ich to inšpiruje minimálne. Ak by to aspoň jedného človeka inšpirovalo k tomu mať sa radšej, tak si myslím, že sme splnili svoju úlohu. Ďakujem veľmi pekne, že sme sa mohli porozprávať, že ste prijali pozvanie do podcastu 24. Našou dnešnou hostkou bola Kamila Černá, nutričná koučka. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ja moc ďakujem za krásne otázky a prajem všem hezký zbytek dňa.